Je pátek 27. července. Slunce zapadá krátce před 9. hodinou a blíží se další letní noc. Tentokrát bude ale vskutku jedinečná. Přímo na opačné straně oblohy se schýlí k nejdelšímu úplnému zatmění měsíce v tomto století. Úplné zatmění měsíce, kdo by ho nechtěl vidět. To letošní, 27. července, bude opravdu jedinečné. Půjde o nejdelší úplné zatmění měsíce v tomto století. Na co se můžete těšit? Při úplném měsíčním zatmění náš kosmický soused v úplňku prochází zemským stínem a na jeho povrch dopadají slabé paprsky pozemských červánek. Díky tomu je zatmělý měsíc tak nezvykle na oranžovělý, cihlově červený nebo dokonce hnědý. Je to vskutku fotogenická podívaná, kterou navíc uzří lidé z celé zemské polokoule, kde je zrovna noc. Zatmění v pátek 27. července bude opravdu unikátní. Půjde o nejdelší úplné zatmění měsíce v tomto století. Celý úplňkový měsíc se do zemského stínu ponoří na 1 hodinu a 43 minut. Česku začíná úkaz již pod obzorem, kdy se měsíc začne pomalu nořit do stínu země. Už při východu úplňku před 9. hodinou se měsíc bude jevit, jako by byl odspoda neostře ukousnutý. Kýžené úplné zatmění pak rozehraje své představení ve 21 hodin a 30 minut a potrvá téměř do 11:45. Potom ještě bude zhruba hodinu měsíc ze stínu země pozvolna vystupovat. Bude to velmi dlouhá podívaná. Dalšího ukazu se dočkají až budoucí generace, konkrétně 9. června roku 2123, kdy nastane měsíční zatmění zhruba o 3 minuty delší než to letošní. Zajímavostí tohoto zatmění, tedy krom délky jeho trvání, je také fakt, že měsíc v době úkazu bude poblíž takzvaného odzemí, tedy nejdál od země, a nastane lidově zvaný mikroúplněk. Ano, úplňkový měsíc bude v době zatmění úhlově přibližně o 14% menší než při letošním prvním lednovém úplňku, který byl naopak největší v roce. Ale upřímně, poznali jste snad někdy pouhým pohledem na měsíc, že je nějaký výrazně větší a nebo menší než obvykle? A východ nebo západ měsíce se rozhodně nepočítá. Je totiž známo, že takzvaný velký měsíc na obzoru je výsledkem optického klamání. Lidský mozek totiž porovnává vycházející nebo zapadající měsíc předměty daleko na obzoru a proto se nám zdá, že je měsíc větší. Tím víc, čím vzdálenější objekty na tom obzoru leží. A to pořád není všechno. Po dlouhých 15 letech se právě v den zatmění planeta Mars ocne v nejvýraznější opozici se Sluncem. Mars najdeme zhruba 6 stupňů jižně pod zatmělým měsícem a pouze o 4 dny později se přiblíží k Zemi na méně než 58 milionů kilometrů. Planeta Mars obíhá kolem Slunce po protáhlé dráze a vždy, když Země prochází mezi Sluncem a Marsem, nastává marsovská opozice se Sluncem. Při pohledu ze Země je Mars na opačné straně oblohy než Slunce, proto to slovo opozice. Díky elipticitě dráhy není Mars při každé své opozici tak blízko k Zemi. Velké přiblížení během opozice nastane vždy za 15 až 16 let. Mars bude letos od Země dělit vzdálenost méně jak 58 milionů kilometrů a proto už v malém dalekohledu můžeme uvidět jeho polární čepičky. Veliký jako měsíc v úplňku jej ale rozhodně nečekejte. To je jen každoroční nesmyslná kachna. I při největším přiblížení k Zemi je Mars pořád asi 70krát menší než úplněk. Prťavý měsíc, nejdelší zatmění a nejbližší Mars. Asi tak by se dala s nadsázkou celá tato vzácná nebeská událost popsat. Tak si ji patřičně užijte a zase někdy na viděnou.